A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Naďová. Dobrý večer. Pro vás, co byste náhodou nevěděli, Jana Naďová je Arabella. Je pravda, že od Arabely nějaký týden uběh, ale to se nás týká obou. Já tam měl nějakou epizodní roli, že jo? Spagety. Špagety, no, to si hodiny. Pamatuju. No, špagety si. A Arabella byla preč? Jo, to bylo tak, to ani nevím. No, vidíte. No, ale já si to pamatuju. No, ale prosím vás, tak to musela být zlomová role, i když vlastně zlomová byla v tom, že to mělo ohromný úspěch, že jo, a vlastně vás to definovalo, jak vidíte, do dneška lidi vědí, kde Arabella, protože i ty mladší to vidějí při všech těch opakováních a všude možně. Ale vy jste přitom byla regulární herečka řádná, že jo? Regulární? No. Já si myslím, že jo. No. Už jsem byla zaměstnaná v divadle. V divadle, no. Ale to stejně zdaleka nemělo takový dopad všechna ta práce v tom herectví jako tenhle seriál, co? Asi ano. Ale no, je to tím, že seriály jsou všeobecně oblúbené v Čechách. No, tak tenhle byl povedený taky, ale. Byl povedený. No. Vy jste taky povedený. Já jsem taky. Nejste utahaná? Ne. Paní Naďová totiž přiletěla z Německa, že jo? Ale jsem mala krásný den dneska, no. Celý den jsem prožila. Jestli nemáte jetlag ještě z toho. Ne. Jedna hodina. Jedna hodina, no. Mm. Ale, no. Ale na druhou stranu, to jsem si taky všimnul, tak vy jste hrála v Národním divadle, ne? Nebo na Nové scéně. Na Nové scéně. Na Nové scéně. Na Nové scéně. Kolik let? 7 let? Od 70. 10. 10. Mm. 10 let. No ale pak jste se provdala za nějakého Rakušana nebo koho, že jo? Ale Trdlajs. Za Němce. No to tady není takový rozdíl. Jako. Ale jo. Pozrite se, Rakušania jsou tam a Němci jsou tam. Já vím, no, ale můžou jezdit takhle, jako to je jedno. Dobre. No dobře, tak jste se vdala za Němce a vlastně pak jste teda byla vystavená tomu rozhodnutí, jestli mít rodinu a být s partnerem, anebo to tak jste vdala. V kterém roce to bylo? 87. 87, těsně před koncem komunity. Škoda. Musela jsem ještě všechny školy zaplatit, mala jsem velké komplikace s vycestovaním, samozřejmě nechceli mě pustit. Ne? Jako proč jste se vdala? No, protože si pojali, no tu Arabellu nechceme pustit. No ne, vy jste byla vdana. A do kapitalistické společnosti, do kapitalistického štátu. A když vy jste se vdala, ne? No ano, ale to nie je závada, aby som nezostala v socialistické zemi. Jo, takže oni vám dělali jako takový administrativní komplikace, také nebo maličké, byrokratický. No. Pak jste byla tam vdaná, no tam to nějak nedopadlo, že jo? No, u vás to dopadlo. Mně dobrý, no. Dobrý. Mně dobrý, ale u vás taky dobrý. A no, pak byla oprava, ne? Pak se to spravilo. Pak se to spravilo a dobrý. Jo. A už po třetí. Teď už potřebuje. Jo, kdo hledá, dobrý, najde. Pořád dobrý. No, ono taky. Vám to ještě chybí, to třetí? Mně to ještě chybí. No tak nikdy neříkej nikdy. Nikdy neho. No. Ale tohle pak vydáme, prosím vás, toho, jo? No, to jste byla v Německu. Tam jste teda na to rezignovala, že jo, na hraní to nešlo. To tak nešlo. Jste byla v domácnosti? Byla jsem paní v domácnosti. Paní v domácnosti. Starala jsem se o manžela. O manžela. Tak to bývá. No, ne všude. No, ale... A o děti? Ale ne. Děti, a pak jste se nějak po 90. roce zase vrátila na pár let, že jo? V 91. roku jsem natočila ještě film, alebo v druhom, poslední Pozemský nepokoj od Eduarda Grechnera. To byl můj poslední hraný film. A v 93., keď bola premiéra v Bratislave, tak jsem zažila strašnou autonehodu na dálnici mezi Bratislavou a Prahou. A bylo to hrozně vážné, ale zaplať pán Bůh, mali jsme dobré auto a
vlastně všetci jsme zostali naživé. Takže jo, tím se vlastně mala ukončit moja kariéra. Chvála Bohu, ukončilo se len filmovanie a moje zdravie prostě zostalo nedotknuté. Jo. No, to bylo, no ale pak se tady zůstala, ne? Nebo na Slovensku? Byla jsem v Prahe od 91 do 98, jsem žila tu. Naozaj. Jo, vy jste něco dělala s kosmetikou. Ano, vás, dovážala jsem parfémy, byla jsem distributorom v Čechách a na Slovensku. Uh-huh. Veľmi ma to bavilo. Je to krásna práca, práca práve, ktorá sa páči všetkým ženám, ktoré sa radi voňajú, ktoré si radi sa používajú dobrú kozmetiku, ktoré sa radi parádia. No ale potom v 98. roku som odišla späť, už nie do Nemecka, ale do Rakúska, to máte pravdu, bola som tam, ale nie za Rakúšana vydatá. A žila som v Innsbrucku. No ale šla ste tam za Rakúšanem, ako? Mm-mm. Ne? Jste šla do Rakouska? Ještě se, ale za tým Němcom. To bylo ještě, on se přestěhoval do Rakouska. On tam byl taky. Počkejte, vy jste byla 7 let tady a on pořád jste byli manžele? Mm-hmm. A on byl celou tu dobu takhle v Němcu, takže jste se viděli jenom občas? Ne, on tu byl těž. Jo? No jistě. Jo, celá takhle rodina tu byla. Aha. No my jsme tu žili všetci. Jo, to já nevím. Ale vy sa už nespomínáte, veď jsme nakonec byli společně na Horšovském týně. To jsme byli, když tam byl Orliček. No, a jak můžete říkat dopředu, že já si to nepamatuju. Já to na vás vidím, že si to nepamatujete. Ne, to já mám takový výraz, ale to je to je ta finta, že vypadám jako debilní a někdo tomu naletí. No, ale... ale ne, to si vím, že jsme se viděli, když měl Orliček narozeniny, 80. nebo ano, co. No. No, ale dobře, mě tady zajímají ty Němci teďko. Takže ten Němec... Dajme jim pokoj, tým Němcům. Ne, počkejte, a pak jste šli do Rakouska, no a pak jste se rozvedli v Rakousku, že jo? Rozišli. No, rozišli, ale už jste tam zůstala. Nie. Nie? Z Rakouska jsem zase odišla do Německa. Tak vy nevíte, jestli máte vej v Rakousku nebo v Německu, jestli odvlečete Němce do Rakouska... A když jste v Rakousku, tak utečete do Německa. A tam jste si našla Němce teda. A tak už jsem si zase našla Němce. Němce v Němce. Prosím vás, ta vaše... Nemala jsem šťastě na vás. No, když jsem byla mladá, tak jste ma nechceli, jste ma vymenili za jinou Janu. Ale vy si myslíte, že můžete mít všechno, ale... to snad není pravda. Já taky chtěl různý herečky, krasavice, taky jsem je nemohl mít, no. No ale mali jste jich, alebo máte. No dobře, český, ale já jsem chtěl Catherine Deneuve, když mě bylo 15, že jo. No, pak se mi zdála stará. Já jsem chtěla Delon, nemám ho, no vidíte. No ale počkejte, jenom abychom si to vyjasnili. Takže tenhle Němec skončil, ten zůstal v Rakousku, v Německu jste si našla novýho partnera, s tím jste se vzala zase. Vy máte 2 děti? 3. 3. Mm-hmm. A všechny s tím prvním Němcem, co žije v Rakousku? Traja manželia, 3 děti. Každý má 1? No jistě. No vy jste spravedlivá. No to víte. Každý muž si to zaslouží, aby jedna dobrá přesně žena mu darovala, čo mu může viac darovat na světě jako jedno dieťa. Svatá řeč, přesně. A můžete i stejně jako já udělat studii. Já dělal studii vliv matky na kvalitu dítěte. Okay. A vy můžete udělat vliv otce na kvalitu dítěte. No. A líšej se ty 3 děti? Líšej. Ano. Každý je jiné. No? No, to víte, že jo. A hodně, jsou vaši kluci taky? Taky. No vidíte. Každý. Ale u mě se ukázalo, že při velmi kvalitní moci matka nehraje žádnou roli. Tak to jsi zabodoval. No a co u vás teda, jak to vypadá? Velký rozdíly mezi tím. U nás jsou velké rozdíly, protože každý táta byl jiný, takže já s 3 manželmi v jedné domácnosti žít nemůžem. No můžete, ale to namáhavý, no. To... takže vlastně velký vplyv na děti jsem mala hlavně já. No to věřím. Je to hezký, že v nich v každém vidíte toho partnera, ne? Je. Jo. A oni jsou, jak jsou rozložený, jak si... Genderovi, aby jsme řekli moderně. Genderovci. Dobré, mám 2 holky a 1 kluka. 2 holky a 1 kluka? Mm-hmm. Jo. Jo. No a teďko ještě, aby jsme se vrátili. Teda, tak jste si pak našla v Německu Němce? Už zase. No ne, ale to byl druhý. To už hovorím, jako kdyby jsem jich mala 10.
Ne. Jo. No, ne, jsme u druhýho. První Němec zůstal v Rakousku, druhý Němec byl nalezený v Německu. A teď mě zajímá, kdy přišel třetí Němec. Ale první nebyl Němec, to byl Slovák. To byl Slovák. To jste neřekla, to byl Slovák žijící v Německu. Ne, vy jste se mě vůbec neptal. No. Ptal? Já tady šel po národnostech těch manželů. No. Tak to první jako dobrá Slovenka jsem si zobrala Slováka. Slováka. To jsem byla ještě mladučka. Ano. Mala jsem len 21 rokov. A to byl športovec, hokejista. A s ním jsem žila nějakých 6 rokov. Ano. Potom jsme se rozišli. Až potom, přišel Němec. Jsem si měl vzít mapu na tohle. Ale fakt to je toho jste poznala v Rakousku. Toho jsem poznala v Rakousku. Čili byste to poznala v době, kdy jste byla s tím Němcem z Německa v Rakousku. Přesně, to tak jste poznala v Rakousku tohle Němce z Německa, s kterým jste pak šla do Německa. Ano. No tak vy jste tady rozvířila obě ty německý země. A s tím jste teda... Pak byla v Německu. Dobře, že to můj manžel nepočuje. Alebo nevidí a nerozumí. A to je kterej? Ten poslední? Ten poslední. A to je tenhle, ten třetí Němec? Jo. Jo. No, tak s tím vám to ale vydrželo. Mhm. 23 roku jsem vydatá. No tak vidíte, až jste se našla, no. Já jsem se dočítala, že vy máte, alebo jste zakladatelem nadácie. Proti? Hele, vy máte takový učitelský přístup, to je něco, z čeho já jsem úplně jurodivý. Jako proti korupci. Jo, hej. To už je mrtvý všechno. To už je mrtvý. No nie, ale já jsem si povedala, tak teda on má nadáciu. A já sem prídem a já jeho budem uplácať a nosiť mu dárky. No trdlajs. To není uplácení. Ne, to není uplácení, ne. OK. Tak to som si povedala... To je zasloužená vstupenka, jako... Jo. Veď vy si môžete kúpiť, čo chcete. Čo by som ja už jemu mohla priniesť? Všetko čas, má... Čas, vnášejte sem túhle třídní zlobu a mluvte. A pretože som... Som zvedavej po tej dlouhý přednášce, no, co tam bude. Jako. No, presne, presne. Budú o malolánky, že? A pro kom? No to není pro vás. Jo, to není ani pro vás. Takže starý žvejkačky pro vnoučata, jo. Ne, ani pro vnoučata. Ne, ne. A síce v hľadisku sedí jeden môj veľký fanúšik, ktorého som pozvala na toto predstavu. Pardon, je to Čech nebo Němec? Ja myslím, že Čech. Jo, jo. Jo, jo, pravé. A pretože je veľkým obdivovateľom, nie len seriálu, ale aj princezny Arabely, aha, tak som si dovolila doniesť nemeckú verzi novou. No, konečne. Konečne. Guten Tag. Guten Tag. Ja. Dankeschön. Ono se to jmenuje Deep Märchenfrau, pohádková alebo princezna, hej? Ano, hej, jo. No s váma to je úplně lingvistické cvičení, ukažte. Ukažte, no prosím. Já jste mi to ani nepůjčila do ruky. No, abyste mi to nezničili. Ne, vy děláte před lidma, že mi to dáváte a pak si to odnesete domů, no, že jo? Já to darujem mojemu fanušikovi, který tu dnes sedí a aha, jsem nesmírně rada, že přišel a přijal moje pozvání, protože mal prednedávnom krásné narozeniny, 33. narozeniny. Takže ten darček místo vám darujem jemu. Čili... Tak vy jste první člověk tady, co mi přines ukázat, co někomu dá. Někdo musí být první, hej. Jo. A tady koukám, že to je Die komplette Märchenbraut Saga in einer Box. Presně tak. A v tom jsou CDčka, jo? CDčka, no. Blu-ray v nové technice. To ten 30-letej bude odvázaný. To si to... bude přehrávat nohama, hele. Jana Naďová.